A také, abychom byli v možné míře soběstační. And also so we can be independent. A také i pěstování ovoce a zeleniny a celých potravin. So we can plant fruits and vegetables and whole food plants. A tak tě chceme také v tuto chvíli poprosit o ten čas, We would like to ask you for this time, aby také technika fungovala, so the techniques could work, abychom také i my všichni byli při tobě. and we can all of us be ready to listen. Děkujeme ti tak za všechno. Amen. Thank you very much for all. Amen. Okay. Let's start. Těšil jsem se do Rumunska na tuto konferenci I look forward to this conference. a úžasná konference byla už v Brašově. There was a perfect, beautiful conference in Brasov 2 years ago. A tak jsem se opět těšil na rumunskou přívětivost. So I was looking forward to hospitality and kindness of Romanian. A pro letošní konferenci zemědělskou jsem si připravil 3 témata. And for this conference I prepared 3 topics. První, kterou máme teď, je sklizeň a skladování ovoce a zeleniny. The first is about harvesting and storing vegetables and fruits too. Druhá bude následovat, jak si pěstovat vlastní osivo. The second will be about how to prepare your own seeds. A třetí je takový zahradnický pelmel, takové malé rady do zahrady. And the third one will be about mix of gardening hints and way. The third one will be about gardening and different tips and hints that you can use in your own garden. Rebeka se tu ptala, jestli sklízíte rádi. Tak se vás ptám, sklízíte rádi? Rebecca asked you, do you like to harvest? So my question is also, do you like to harvest? Do you like harvesting? Že to nejlepší část roka. Já nerad sklízím. I don't like harvesting. Já raději seji, vysévám a sázím. I rather seeds and plant. Anebo připravuju půdu. Or prepare soil. Ale sklizeň je pro mě velice náročná. But harvest is very difficult to me. A taková stresující spíš. And lots of stress. Why? Prečo? Protože nevím, jestli budu mít dostatek. I never know if I will have enough products. Většinou se nějaká závada projeví, až to sklízím. Sometimes happens some problems, and when I do harvest, pak je tu otázka tepla, skladování. Then it's a question of heat and storing. Většinou se snažím sklízet čerstvou. And often I try to harvest fresh products. No a taky, když jsem třeba sám, tak je to a sklízíte celou noc, tak asi už pochopíte. And especially when I'm alone and you have to do harvest through all night long, then we probably understand. Ještě na úvod bych řekl, abyste při obrázku kladli otázky hned. Yeah, I would like to ask you during the presentation, ask question immediately. A to, co by nesouviselo, tak můžete potom. And if your question will not be in line with this presentation, just ask later. Of course. Má prezentace je zaměřena spíše na drobnější zemědělce. This presentation is mainly focused on small farmers. A v těch svých prezentacích se snažím se dotýkat těch otázek, těch problémů,
které třeba se moc neřeší. And during the presentation, I like to touch the points that are not very common. A nebo mají takové jiné řešení. And they have different solutions, like a common solution. Takže například jsem byl postaven před problém, že nemám vlastní sklep. For example, I had a problem that I don't have a own storage place. A takže musím řešit situaci jinak. So I have to solve problems different way. A jednou z toho řešení situace je sklizení brambor. And one of these is harvesting of potato. Klasicky sklízíte, když potřebujete, anebo potom na podzim. Usually you harvest when you need it, and everything else, the rest at fall time, in the fall time. A brambory uskladníte. And then you store potato. Já nemám sklep, I don't have a storage place, tak jsem riskl to, že jsem brambory nechal na poli. so I make a risk and I left potato on the field. Zimy jsou mírnější, než bývaly. Here, those winters are soft recently, like not. A ten very- obrázek je z letošního jara. And this picture is from this springtime, this spring. V dubnu In April, žádné klíčky, no, no. The part that grows through away from the potato, the stem, no stems, yeah. tvrdé a pevné. And potatoes were very firm and strong. Sklidil jsem na konzum I harvest for eating, a na sadbu a hned nasadil. also for as a seed, and it could be and it was seeded immediately after. Brambory jsou různé ranosti, od raných až po pozdní. Potatoes are in different stages, from the Ah. early one, middle and the late one. Ale většinou v ekologickém zemědělství sklízíme, když nať dostane plíseň a už. But usually in organic garden, in biogardening, we harvest when the mold hits the plant. Kvůli plísni na bramborách pěstují spíše rané odrůdy. Because of this mold, I rather plant early season potatoes. A pak se dostáváme do problému, že rané brambory končí červenec, srpen. And then we have a problem that usually early potatoes finish Červenec, srpen. in July and August, yes. Ale my je chceme dát do sklepa na uskladnění, But we would like to put them into the storage place. protože všechny brambory jsou na uskladnění, jak rané, tak i ty pozdní. Because you can store even early potatoes, also the late potatoes. Jediný rozdíl je, že rané brambory vytvoří málo hlíz a proto rostou rychle. The only problem is that early potatoes create small buds and A rostou rychle. they grow faster. A pozdní mají hodně hlíz a rostou pomaleji. And later potatoes, they have lots of buds, roots, and they grow slower. Takže kvůli plísni pěstují ty ranější odrůdy. Because of the mold, I rather plant early season potatoes. A pak musím čekat, až se ochladí vzduch a ochladí mi tak i sklep. And then I have to wait till the air cools down, earth cools down, and also the storage place, if I have any, cools down. Kdybyste to dali v srpnu do sklepa, tak vám do zimy, do Vánoc budou měkké. If you put potatoes inside a storage place in August, because of the warm storage, during up to December, the potatoes became very soft. Takže je to další takový menší risk, nechávám je v zemi. So I think it's the less risk to keep them in the ground. A až se ochladí vzduch v září, říjnu, And when the air is cooler in September, October, tak můžete intenzivním větráním
then you can use intensive ochladit sklep. air conditioning system used to cool the storage. Kdy ranní teploty padají na 5 stupňů třeba. Yeah, early morning temperature is maybe 5 degrees of Celsius, and you can use this cool air to cool the storage place. A pak můžeme sklízet. And after that you can A to do platí harvest i of potatoes. u veškeré kořenové zeleniny. And this information is valid for every root vegetables. Dobré je, když sklidíte brambory, nechat je ze 2 týdny, 2, 3, podle možnosti vydýchat. It's good if you store potatoes, if you harvest potatoes and you keep them for 2-3 weeks, breathe by itself. Kdy oni zacelí i rány They also cover the cuts. a necháte je někde v temnější místnosti You just keep them in a dark room, a nemusí tam být teplo, mohlo by být chladněji. and it doesn't need to be very cool, but just need to be covered without light. Pak je prohlédnete a uskladníte. After that, you just check them and store them. Vlhkost 90%, Optimal Plus minus. humidity is 90%, a teplota 5 stupňů. and ideal temperature is 5 degrees of Celsius. My se toho dotkneme ještě později. We will talk about it later. Sklizeň celeru. How we will harvest celery. Je tam Celery. řapíkatý a bulvový. You have two types of celery. One is like a stamp, and one is for the pulp, for the root. Řapíkatý celer se říznete a je máte sklizeno. The first one, you just cut it. Can I ask a question? Yes, go ahead. So, you said about the humidity. Yes, It's 90%. That's when you deposit it, or Uh, it's in the ground? it's in a storage place. Storage. Yeah. The ideal temperature and humidity is for the storage. How you maintain like 90% of humidity? Že ako udržiavaš 90% vlhkosti v sklepe? Sklep bude potom později, ale We will talk about it. nejraději mám sklep, když tam stojí voda. The best way, or he likes the best way if the water is on the ground of this storage. That's the best way. Když je tam třeba studánka. Of course, if you have, for example, well inside the storage place, for example, of course you need to keep it above the water. Ukážu vám sklep, který jsem měl, tam tekla voda po stěnách, nikdy mě nic nezhnilo. I will show you later a storage place where the water was just running through the walls, and I never had a problem with mold or fungi. Jediný problém je spíš teplo. The most important problem is temperature. Vodu můžeme nalít Water you can just pour into it jakkoliv. in different ways. But we will talk about storage later. Ještě možná k té sklizni, že sklízíme, ale to asi víte, listovou zeleninu brzo ráno, aby byla čerstvá a vlhká. You probably know that when we have leaves vegetables, we harvest it early morning when it's fresh and cool. Pak záleží, jak máme možnost, jestli sklízíme na uskladnění, tak sklízíme spíše za menšího sucha, než za mokra. If we have a choice, we rather harvest when we want to harvest for storage. We would rather do it at the dry weather. Plodovou zeleninu můžeme sklízet za tepla. Rajčata, lilek. Potatoes or lilek, baklažan. Někde I will find later. It's going from potatoes family. Shadowish. No sweet potatoes. The one that grows on the. It's purple. It's purple, round like this. No. Black,
sometimes black or dark purple. Solanum. We'll find out later. A já ho tam mám potom. We will see it on a picture, in a picture. Na letošní konferenci jsme se snažili dělat věci, aby byly praktické pro vás. We would like to, this conference, do some practical things. Tak mám tu několik videí So I have praktických. few practical videos. A některá videa jsou ale starší. Some of them are older. Když jsem pracoval jako vedoucí ekofarmy v Country Lifeu When I was a manager of the farm in Country Life in Prague, a Zemědělská univerzita z Prahy dělala se mnou takové instruktážní videa. and Agriculture University just show up and they did some instructive videos. Takže kvalita je trošku nižší, So the quality is maybe ale lower, já myslím, že to but it should be fine. Eggplants, of course. Yeah, eggplant. Takže sklízíme celer, This is a harvesting of celery. odstraníme špatné listy, nebo ty, které leží na zemi a jsou špinavé. You remove the leaves that are lying on the ground and they are dirty. Můžete celer vyryt rycími vidlemi, You can use bird fork nebo podryt jak podryvákem na brambory, or shovel just to remove it from the ground. a nebo já to dělám nožem, že to obříznu kořeny. Or I can use the knife and I just cut it through the knife with Položím si celer na zem a dělám všechno v podstatě na zemi. then you place the celery on the ground and do everything on the ground. Snažím se co nejméně řezat kořeny. I try to cut roots as least as possible, Hlína drží více vlhkosti because the ground just holds the moisture. a čím větší řezná rána, tím víc vysychá. And higher the cut area, the higher is the drying. Tak to je celer připravený na prodej s natí. So this is the celery that is ready for selling with the green part on top of it. Zejména na uskladnění When you wanted to store it, se snažím ty kořeny méně řezat. I cut the roots at least as possible, not too much. A snažím se maximálně odstranit všechnu organickou hmotu z vrcholu. And I try to cut as much as organic matter from the top of the celery. Už máte cvik a seříznete to těsně kolem bulvy, tu So nať. when you got trained, you just cut it close to the root. A pak můžete ji ostrou nebo tupou hranou odstraníte veškerou nať z povrchu. And then you cut all with the knife all these green parts from the top. Kdyby tam zůstala ta nať, tak ona vám začne zahnívat a plesnivět. If you keep the green part on top of it, it just get mold and get into it rots. Nic nedávám do písku. I don't place celery into the sand. Možná, že to kompenzuji tou hlínou na té bulvě, There is a little bit of soil on the root, ale hlavně to kompenzuji tou vlhkostí but I try to keep the moist environment a teplotou nízkou. and temperature. for Takhle, storing. takhle můžete sklízet s tou natí celer. This is how you can harvest with the green part on top of it, Ukládám to tak, aby ta hlína nešpinila listy. and you store in such a way that the soil doesn't make a dirt for the Tenhle leaves. celer jsem sklízel někdy v prosinci, 12. měsíc. For example, this celery I harvest in December. Zakrývám textilí, prodluží co nejvíce, co nejdéle when you sklizeň. cover with row cover, you extended the season as much as possible. Byly časy, kdy jsem je umýval, takže takhle jsem si to vždycky nachystal. It used to be a time when I washed them, so I prepare cellar in such a way, as you see in the picture. Ale jak můj kamarád říká, biohlína je drahá, takže But as my friend said, the bio or organic soil is very expensive, takže si zvyšuje cenu za tu biohlínu. so I increased the price because of the organic soil is on the top of it.
Snažím se pěstovat sladké mrkve I try to also grow sweet carrots. a když chodí lidé na prohlídky, And when people show up to see, tak se jich vždycky ptám, jestli jedli sladší mrkev. I always ask them if they eat sweeter carrots as mine. Za celou tu dobu byli asi 2 odvážlivci, kteří řekli, že ano. Only two brave men said that yes. Takže pak se bojí položit někde a drží si je při sobě. And then they just carry these carrots and they are afraid to put it somewhere else because Pěstují mrkev na hrubcích, I usually plant carrots in a row zvláště, on hills, zvláště když je tuší půda. especially when the soil is very heavy. Můžete sklízet zase, můžete vytrhnout nebo rycími vidlemi. You can even use hands for removing carrots, or you can use the fork. Takže takhle to děláme, když je toho málo. So this is how we do it when we don't have enough, when we have a small amount of carrots. A když je toho více, tak vezmu ten traktor And when we have a třeba na uskladnění a mám malou radličku podrývací. when we have lots of carrots, I use tractor and some tools, just remove it from the ground. A ne vždycky se mně to podaří, jak na tom předcházejícím snímku. But not always I do well, as in the previous picture you saw it. Mnohdy ta nať se různě tam překroutí. Sometimes this green part just lay down on two different sides. Takže tím podryvákem to takhle podrejí. So I just cut it from the bottom, like this. Nesmí být moc křídla, aby neřezali mrkev. You cannot have a big wings A at the bottom, so you stačí don't to cut jenom jak nadzvednout you a don't pak to cut za tu nať carrots. vytáhnete. It's enough just to lift it up a little bit the ground around, and then you just remove it by hands easily. Záleží, jaký druh půdy máte. It really depends on the type of soil you have. Tu mrkev, nejčastěji sklízím mrkev z natí. I usually harvest the carrots with green parts. Když jsou tyto mírnější zimy, jak jsou v posledních letech, Over the last very soft winters, tak last sklízím mrkev celou zimu. I harvest carrots all winter long. Zakryjete to textilí a ono to vydrží You nějak. just cover it with raw cover, and it lasts. Musíte dávat pozor na to, aby mrkev nebyla obnažená, tak ji trošku můžete přihrnout, jinak vám popraská mrazem. You just need to be careful that the root, the carrots, is not above the ground, so it's rather to cover it with the soil, and because the frost just cut it, split it. Málo Carrots. prodávám takhle bez natě, I don't sell carrots without green parts, protože znatí ve svazku je dražší. because I can sell it for higher price when it's a bunch. A je to vidět, že je to čerstvé. And it's really clearly visible that this is the fresh carrot. Bez natě prodávám jenom, když by byla nať škaredá už. I sell it without green parts, but only when it's very ugly, A nebo na uskladnění. or when I sell it for storage. Když sklízím mrkev, When I harvest carrot, tak když jsem měl třeba pracovníky, tak jsem jim řekl, aby vybrali takovou mrkev, kterou by si nechali na osivo. when I ask workers that work with me, keep only the carrots that you would like to have it at home. Já mám své parametry, která mrkev se mi líbí nejvíc. I have my own parameters that are for me the carrot is suitable for eating. Je to ta většinou největší, It's usually the biggest one. může být delší, It could be longer, konická, with a nice conus. nejraději tupý konec. Very good with
dual edge or top a hladká. and smooth, of course. Tady vidíte, že buď toto jednoduše ulomíte, anebo You uříznete. can see in a video that you just usually cut it by hand or with a knife. Uřezávání déle trvá, When you use knife, it just lasts longer, ale je to takový čistější. but it's much smoother and cleaner. Při sklizni bych vás chtěl jakoby nasměrovat na to, abyste dobře drželi tělo. Tohle je naše fyzioterapeutka v sanatoriu. I would like to ask you, when you do harvest, you need to keep your body in the right position. This is our physiotherapist, A vidíte, jak and you can drží, see how she holds the body. když sklízí, tak drží rovná záda. So the back is straight when you do harvest, when she A- do harvest. Já jsem viděl kdysi na obrázku sklizeň zelí Once v I Holandsku. saw in a picture harvesting of cabbages, a tam měli zelí potud. and cabbage was in A já jsem si Highlanders. říkal, to není možné, tak vysoký zelí. And I thought it's not possible to have a cabbage big like this. A pak mě došlo, že oni nejraději sklízí na koleno. So then I find out that they do harvest kneeling down. A proto já sklízím nejčastěji taky na koleno, protože So I rather máte záda jakoby lépe, než když se takhle ohýbáte. Yes, I like to do harvesting at least one kneel down. Your back is straight and you just don't bend over the crops. Tohle je ta sklizeň přes zimu, mrkve. This is a harvest of carrots through the winter. Když potom sklízím mrkev březen, duben, When I harvest in March or April, tak ona udělá i listy. the carrots make new leaves. Pokud je tvrdší zima, ty listy odumřou. And if they make leaves before the winter, and when winter is very hard, they just. Ale die. nesmíte dlouho čekat, But you cannot wait too long, protože potom vám takhle začne vytvářet nové kořínky. because carrots start to make new roots, A to už musíte pak čistit a zdržuje to. and then you need to clean this, and it is just time consuming. Petržel, This is a parsley. je to stejné jako u mrkve. It's the same techniques as with carrots. Pokud nemáte myši, If you don't have mouses, rats, můžete nechat v tom riziku menším petržel na poli, you can keep it outside also, tak jako tu mrkev. the same way as a carrot. A na jaře můžete sklízet i znatí. And in the spring you can harvest together with this green. Tohle je petržel v dubnu. This is the parsley in April. Pastyňák stejně jako mrkev petržel, jenom je větší. Yeah, the same as with the carrots. It's just bigger in the spring. Tohle to je podryto tím podryvákem na brambory. This is the way how I cut it through with this tool using for potatoes harvesting. Bílá řetkev japonská, This is a white radish. We call it Japanese radish. a všechny řetkve i černá. This radish, including black one, Můžete pěstovat zase na hrůbku nebo normálně. you can also plant it on the hills, A sklízíte stejně znatí nebo bez znatí. and you can harvest it again with the green parts or without. Znatí můžete prodávat na kusy. And when it's a green part, you can sell it as a piece by piece. Červená řepa opět jako Beets, kořenová zelenina the same as other root vegetable ve svazku s listy, with leaves anebo bez listů na uskladnění. or without leaves when you wanted to store it. Uříznete podobně jako u celeru. You cut it similarly like celery. Očistíte od You listí clean from the leaves
a uložíte do bedínky. and put it into the Pozor na ty řezné boxes. rány, zvláště u červené řepy, aby tam byla co nejmenší ta řezná plocha. You need to be careful with the cuts. The cut needs to be as small as possible. There's a question. Jiří, povedz, že spodok sa neurezáva pri cvikle, ten koreň. Ne. No, ale to Jo. But there was a note that Tak i když se snažím řešit všechno, ale tohle mě nenapadlo, I didn't think about it. neuřezávám kořeny u řepy. There was no question. It was just a note, and he's just explaining right now the same note. I think about it, but yeah, you are right. When I store it, you just don't cut the bottom of these beads. It needs to be as it you cut only leaf part, but not the bottom part, the root. Not even this tiny one. It needs to stay together. Ještě u toho celéru, když je trošku sušitá hlina, můžete lehce otřepat do sebe. When you have a good soil and dry soil, you can hit cellar next to each other in order to remove the soil. Ale nikdy přede mnou neházejte s ničím a netlučte, to nemám rád. Zelí někdo hájí. Okay, but never throw the vegetables because you don't want to walk. I don't like it.